dalším rozhovoru s vývojáři z české nezávislé scény. Vítám Honzu Kavana. Ahoj. Čau Honzo, z CBE Software, ze studia CBE. Vy jste z Brna, vy jste zodpovědní za hru Julia a za spoustu ještě jiných, ale přitom mám pocit, že vás lidi třeba moc u nás neznají. Mohl by si víc říct o svém studiu nebo o vašem studiu? No, díky za otázku. CB Software původně vznikl jako taková hříčka. Ta původní zkratka CBE byla Cardboard Box Entertainment, což znamená zábava v lepenkové krabici, a z toho důvodu, že to reflektovalo stav našeho rozpočtu vždycky. Mm-hmm. Takže jsme mohli být pod mostem někde v lepenkové krabici a tam jsme mohli dělat hry a design dokument psát teda nějakou třeba kusem nějakého uhlíku takhle na té zdité krabice. A to byl jakoby v podstatě starší stav, protože ještě předtím my jsme vlastně vyvíjeli hru Destinies, která byla vlastně poměrně velká adventura, a tam jsme několik let objížděli za vydavatelama získat rozpočet a prostě na E3 jsme byli a všude možně. A vždycky jsme měli jakoby smůlu. Jo? Mm-hmm. Vždycky prostě, když jsme se už domluvili s DTP v Německu, tak oni zkrachovali a tak dál. Čili to byla taková dlouhá věc, až jsme s Lukášem se rozhodli, že už to nemá cenu. A rozhodli jsme si, že si uděláme něco úplně prostě ve dvou a sami. Ty jsi před chvílí říkal, že jste měli smůlu na vydavatele nebo na partnery, a to se týká vlastně i ty Julie, vaší nejznámější hry, kde jste se dostali do kontaktu s Lace Mambou. A Julia nyní vychází, jakoby připravujete novou verzi, dalo by se říct, s tím, že jako chcete, aby se spíš na tu starou zapomnělo. Co je teda nová Julie? No, já nevím, jestli zapomnělo, ale ve smyslu, my jsme začali, nebo celá ta kauza, že jo, určitě čtenáři a diváci sledovali tu kauzu, do které byla zapletena Amanita Design a Dedalic Entertainment a tak dál, tak znamená, že nějaký britský vydavatelství, který se mimochodem, to tě možná bude zajímat, zase přejmenovalo, teď už je to Lace Games zase, oni vždycky udělají to, že vlastně svůj sklad her za dolar si sami sobě prodají a tím pádem zruší jakoukoliv papírovou stopu a jede se na novo. Aha. Takže my jsme jakoby tu hru nějakým způsobem udělali, oni nějakým způsobem vydali, já už se k tomu nebudu vracet k téhle kauze, ale abychom nějak tu naší kapitolu uzavřeli, tak já jsem se na tu hru podíval s tím ročním odstupem kritickýma očima a říkal jsem si, pojďme to nějak teda jako zavřít tu kauzu, pojďme tam spravit, co se spravit dá, a uděláme na to malý prostě Kickstarter nebo Indiegogo a půjdeme prostě od toho, už to nemá cenu, je to zbytečný stres dělání her. No a ono paradoxně se stalo, že na tom crowdfundingu jsme vybrali třikrát tolik peněz, než jsme chtěli, takže my jsme to zná nějakých 15 000 dolarů. Tak nějak, no, něco pod. A v tom okamžiku my jsme se jakoby pustili do toho, že jeden z těch stretch goalů bude, že místo těch malinkých okýnek a víceméně kompletního toho dialogového stromu, kdy se v té staré Julii jenom procházely nějaký volby a la Snatcher, tak my jsme se rozhodli, že to předěláme do jako velkých obrazovek a že to bude všechno spíš jako adventura. Když jsem ti říkal před chvílí, ještě před zapnutím kamer, jestli je Julie nebo Julie, jestli je adventura, tak ty se vůči tomu tak trošku jako vyhraňoval. Jak bys jí popsal? Co to teda je? Jako je to strašně blízký adventuře, asi nejblíž. Kdybychom se podívali takhle na žánry, tak se to ty adventure game nějak podobá asi nejvíc. Ale je to za prvý, tam je základní změna, že to je interface-based hra, to znamená, že víceméně hráč reaguje, nebo nějakým způsobem interaguje s různýma počítačovýma zařízeníma a i víceméně prozkoumávání je dělané jako interface. Takže je tam hrozně moc příběhů, v tom je to adventura, je tam spousta aktivních hotspotů, v tom je to taky jakoby adventura, ale celkově jako taková adventura moc nevím, jako k čemu bych to přirovnal. Je to lineární třeba? V podstatě co se týče příběhu, tak to lineární je. Ale co se týče té hratelnosti, tak ne, protože za prvý ta hra umožňuje hráčům postupovat, jakoby tam je nějaký solární systém, ve kterém se může pohybovat a může tam zkoumat, čili ta první planeta, jako kde se začíná, tak ta je povinná, ale pak už jako je to na hráči, jakým způsobem postupuje, čili co se týče toho progresu, tak to není lineární. A druhá věc, která není lineární, je, že ta hra jakoby nenutí hráče, aby všechno, co v té hře je, odehrál. Mm-hmm. To znamená, že čím víc do té hry jakoby investuješ, tím víc ti vrátí. Mm-hmm. Jo? Ale současně, když někoho některé věci nebaví, tak spousta z těch věcí se ti tam objeví, až když se fakt té hře věnuješ.
Jo, a to se týká vyloženě i některých questů, jako fovosko a questů nebo puzzlů. Jo. Kdybyste to měl srovnat s tou předchozí verzí Julie, možná ji někdo hrál, nebo tak, jak jsme ji jakoby znali, co se tady změnilo teda nejvíc oproti té Amongst the Stars, oproti té původní? Já bych začal spíš tím, že co tam zůstalo. A zůstalo tam několik jakoby příběhových elementů, jo, to znamená ty nějaký hlavní příběhové body tam zůstaly, ano. A některý z těch puzzlů, i když dneska vypadá jinak, tak tam zůstaly. To znamená, že jsou principy, které tam zůstaly, ale je tam toho strašně moc nového a i celý ten princip, i celá ta vlastně duše té hry se změnila. Mm-hmm. Pořád jakoby nechytám tu přesnou kategorizaci nebo zaškatulkování. No, já nevím, jestli se to podaří chytit. A ty to musíš mít podchycený, ne? Pro mě to je příběhová explorativní hra, ve které jsou puzzly. Jo, jako pořád říkám, já to budu navenek říkat, určitě to je adventure game, že to je adventura, ale je jiná v tomhle. My se prostě nesnažíme jít nějakýma zažitýma principama, že tam bude teda chodit nějaký pajdulák a bude tam takhle sbírat věci a strkat si je do kalhot, že jo, protože se mu to tam nemůže ty žebříky vejít. Ale snažíme se, a druhá věc, o který se tam teda snažíme, je nějaká realističnost v těch rozmezích science fiction. Je to science fiction hra, čili je tam spousta věcí, ale snažíme se o to, aby když je třeba na nějaký planetě radiace, tak máme poměrně jasně vyzkoumaný, jaký to má vlivy na lidi a jakou dobu tam vydržejí a tak dál. Čili jakoby v tomhle smyslu se snažíme, aby to nebyla blbost. A my tady vidíme teď na videu nějaké mind mapy nebo nějakou skládačku. Co to přesně znamená pro hráče? Má tam vodítko, jak to má skládat? Má vlastně vodítka, jak tu hru hrát, jak pracovat se všemi těmi systémy, nebo si na to musí přijít sám? Já si vidět trošku můj posun jako game designer, že ta hra, nechci říct, vodí člověka hráče za ručičku, ale já chci, aby když hráči nad něčím se musí zamýšlet, tak aby to nebylo na to, co má dělat, anebo jak to má ovládat. Jo, takže v tomhle smyslu ta hra má nějaký kontextový nápovědy, které se dají používat, je tam nějaký log, to znamená, že vlastně já vždycky v každém okamžiku, když bych se třeba k té hře po měsíci vrátil, tak si můžu zjistit, co jsem vlastně dělal naposledy, co tak nějak bych měl teď dělat, a ta výzva té hry spočívá spíš v tom, že musím najít jakoby konkrétní řešení, ale k problému, který znám. Mm-hmm. A u té mindmapy, když se k ní vrátím, tak to je pomůcka pro hráče, to vůbec není jakoby povinný obsah hry a jde jenom o to, že v té hře já používám vlastně takový tradiční způsob vyprávění třeba z knížek, že každá ta postava, která tam je, má nějaký svůj úhel pohledu, má nějakou svoji zkušenost, má nějaký svůj vztah k tomu okolí, a takže tím pádem třeba na té planetě, se který tady ta mindmapa byla, tak každý jako má svůj názor na to a každý to vidí blbě. Jo, jako nikdo z nich nemá ten pravý důvod toho, proč se tam děje to, co se tam děje. A ta mindmapa pomůže z těch různých střípků, které jsou buď v těch datapedech, nebo jsou v různých konverzacích mezi těma lidma, si dát dohromady, co se tam vlastně reálně stalo. Mm-hmm. A když to člověk nechce si dát dohromady, tak nemusí, to je prostě čistě na něm. Já jsem si všiml z takových různých věcí, které máš třeba na Facebooku, že ty hodně píšeš v angličtině, hodně komunikuješ s lidma v angličtině, s těmi zahraničními vývojáři. Skoro jakoby měl jsem takový pocit z toho, že se snažíš přesáhnout to území českého rybníka a být v kontaktu s tím světem a třeba vyvíjet ty hry na té jako mezinárodní úrovni, ne na té lokální. Je to tak? Nebo no, ono je to taková dvojsečná zbraň. Já mám jako samozřejmě většinu facebookových přátel mám zahraniční, to je daný tím, že jsem muzikant, který hraje venku, a takže kdybych psal v češtině, tak ono by tomu rozuměla tak jako jenom taková malá minorita těch mých facebookových přátel. A druhá věc je teda, že pro ten způsob toho dvojmužního vývoje, jo, čili takový ty úplně nejmenší indies, je vlastně ten odbyt nebo ta cílová skupina spíš venku. Jo? Že prostě, který jsou schopní akceptovat to, že když nemáme na hru rozpočet 100 000 dolarů nebo 100 000 euro a jsme schopní prostě udělat hru, tak nám to odpustí ten fakt, jo? Že to děláme s malým rozpočtem a že tím pádem si nemůžeme dovolit všechno udělat jako úplně AAA a podobně. Mm-hmm. Což tady zatím jakoby není ani moc kam se obrátit. Jo? To je můj problém, že ty komunity já znám venku, tam se s nima, já jsem v čilým kontaktu a tam se dozvídám jakoby konstruktivní kritiku k tomu, co děláme, ale u nás vlastně jakoby taková komunita zatím moc nevím, kam jít. Mm-hmm.
Ty vlastně děláš hry, hraješ hry, ale ještě jsi taky muzikant, takže hraješ na nástroj a to se prolíná i do game designu, předpokládám nějakým způsobem, nebo jsou to odtržené věci, které stojí tvoje hudební kariéra, řekněme? Ne, vůbec ne, protože já jsem jako vystudoval violončelo, že jako na konzervatoři, pak jsem vystudoval skladbu na JAMU a tam jsem si udělal doktorát v oboru interaktivních hudebních systémů. Aha. To znamená, že já jsem vlastně jako disertaci dělal systémy, které reagují nějak na posluchače nebo na interprety a podobně. A já, když jsem se tak jakoby zamýšlel teď už tak jako co zlepšit na té hudbě ve hrách, tak jsem se rozhodl, že ta hlavní věc, kterou bych chtěl zlepšit, je vůbec způsob, jak se hry ozvučujou. Jo? A tím nechci říct prostě, nechci tím říct takový to, jako že chci dělat nějakou hudbu, která bude používat jiný nástroje, ale vůbec ten jakoby základní princip, protože my jsme se dostali teď do pasti, jo, ta past spočívá v tom, že takový ten hollywoodský způsob dělání hudby, kdy se platí prostě od minuty, tak spočívá v tom, že je zadání a dá se nějaký prostě 20 vteřin, minuta a půl, složte hudbu orchestrální, takovou makovou, aby se to něčemu blížilo. Tak přijďte do Prahy, nahrajte to v Rudolfínu, že jo? Tak. A problém toho je, že potom jakoby to funguje u hry, která je on the rails, nebo která je skrytě on the rails, že když někde se zaseknu, tak mě tam někdo zastřelí, že jo? Čím pádem ten čas je vynucovaný. Ale u hry, která je typu třeba role-playing game nebo adventure game, kde já můžu prostě hodinu být v nějaký lokaci a jinde můžu být zase 5 minut, tak, nebo 5 vteřin, tak mě to prostě dělá strašně moc problémů. A první problém jsou přechody. Jo, nějaký inteligentní přechody z místa na místo, kdy já prostě potom v té hře, když to hraju, tak slyším strašně střihů hudebních, které jsou naprosto jako neorganický, nefunguje to dobře. A současně ta past spočívá v tom, že jak je to nahraný těma živýma nástrojema, tak tradičním způsobem se nedá používat to, co třeba dal iMuse. Mm-hmm. Jo, to prostě nejde. Takže já jsem se k tomu postavil jako skladatel, jo, zodpovědně, a říkal jsem si, že když existují nějaký moderní kompoziční principy, které se používají třeba při kompozici soudobé hudby, jestli by nešly aplikovat na tu herní hudbu. A tam já jsem vlastně jakoby si myslím, že se mi to podařilo nějak udělat. Takže jsi dostal k interaktivní hudbě, jestli tomu dobře rozumím. Přesně tak. Interaktivní hudba byla svýho času velmi jako buzzword, řekněme, nebo trend. Někdy na zlomu 90. let a 2000 se o tom hodně mluvilo, že teď budeme všechno dělat jako s interaktivní hudbou, a sešlo z toho. Najednou ve všech hrách je slyšet ta orchestrálka, kde jako zabouří to půl minuty a pak je 10 minut ticho, než se zase něco stane, nebo případně tam přeskakuje, jak říkáš. V čem je komplikace té interaktivní hudby, že ji ty vývojáři nepoužívají? No, jedna základní komplikace je, že vlastně ten skladatel v tom smyslu je úplně v jiný pozici a ten skladatel musí velice úzce spolupracovat s tím designerským týmem. Mm-hmm. Protože ono to vyžaduje od toho skladatele velice technické myšlení, vědět, jak tu hudbu dá dohromady, jaký objekty hudební tam vlastně pro tu kompozici jako takovou udělat, ale současně musí taky jakoby trošku vědět, co se s tím pak bude dít v praxi. Čili to, že to takhle fungovalo s iMusem, který byl revoluční v té smyslu, tak to bylo proto, že Peter McConnell byl takhle prostě úplně ve středobodu toho a taky tam na tom programoval. Mm-hmm. Jo? A dneska se to jako buď řeší tak, jak říká, že to zabouří, nebo to je jak v Okami, který má 6,5 hodiny soundtrack. Aby se to neopakovalo, že jo? A přesto tam jsou místa, které se opakujou. Mm-hmm. Ale to jsou věci, které si normálně indie nemůže dovolit zaplatit, že jo? Takovýhle soundtrack. Jo? Takže já jsem se pokusil k tomu přistoupit z té druhé strany a vymyslet to tak, aby se to neopakovalo, aby to bylo pořád zajímavý a hlavně, aby ty přechody z jedné nálady, já tomu říkám teda v Julie mood composer, to znamená, že vlastně on je schopný měnit nálady na základě nějakých algoritmických procesů, čili přechází z nálady do nálady a pak vlastně, když se to dobře udělá a když to ten skladatel skládá s tím vědomím, co se bude dít v té hře, tak potom opravdu jako ta hra jde úplně plynula, je mi jedno, jestli ty dveře strašidelný otevřu teď, nebo jestli je otevřu za hodinu, protože ta hra, jako ta hudba v té hře se přizpůsobí. Měla by ta hudba ve hře fungovat samostatně i mimo hru, nebo by neměla být tak výrazná? Já vlastně to, co tam používám, tak je kombinace. Jo, já tam mám takzvanou event hudbu, to znamená, je to takový to, že člověk fakt slyší něco, ale současně, když chodím a zkoumám, tak je tam spousta důležitých řečí a ta hudba to dost často jakoby přebíjí, když ten skladatel neudrží ego na úzdě, takže víceméně ta moje hudba, která je procedurálně generovaná, tak ji
víc používám buď pro přechody mezi těma stavama, anebo pro takovou tu ambientní hudbu, kdy jako se potřebuji soustředit spíš na tu hru a neposlouchat teď, jak teda tam mám nějaký bombastický soundtrack s těma moskevskýma filharmonikama a podobně, že jo? Což třeba perfektně fungovalo v Outcastu, ale tam bylo taky neuvěřitelný kvanta hudby, že jo? To byla snad první hra, která používala orchestrální soundtrack. No a sbor tam měl. A sbor? To neuvěřitelný, super soundtrack, doporučuji, jestli ho neznáte, tak to no, je... to byste měli teda. Skvělý soundtrack, absolutně. A hudba je důležitou součástí teda každé hry. Já jsem si všiml teď nedávno, že si nějak naživo hrál herní hudbu, jakože jsi to streamoval, dokonce s manželkou tuším. No, to nebyla jenom herní hudba, my jsme udělali koncert a plánujeme další. Aha. Plánujeme vlastně udělat, jak bude launch party na Julia, tak plánujeme udělat koncert, kde se zase něco takový objeví, to znamená, aha, že já si myslím, že to je hezký. Je to skvělý nápad. Já si myslím, že to je hezký, my to děláme z obejváku, že máme prostě HD kameru v obejváku a takhle to. Já si myslím, že to oživuje a že to, jakoby, to je můj, jakoby, to, co jsem se naučil v tom crowdfundingu, taková ta osobnější přístup k tomu, že to není nějaký anonymní stočlený tým někde prostě v nějakém sklepě, ale že jsme prostě jako s Lukášem dva lidi, který máme nějaký ksicht a jako nějak vypadáme, něco děláme a je to blíž i té ideje toho, že to je crowdfundovaná hra v, týhle, v tomhle smyslu, jestli mi rozumíš. Mluvíš tady o komunitě, mluvíš o komunitě na Indiegogo nebo možná nějaký vývojářský komunitě, ze který teda pochází váš další projekt, nebo projekt, na kterým se podílel. A to už není Julie, ale je to taky ženské jméno, je to Serena, Serena a celá ta věc, která je zdarma na Steamu, tak má hrozně zajímavou historii, jako proč vznikla. Mohl bys to nějak shrnout, jakoby ten celý vývoj toho a kdo se na tom podílel a jak se na tom podílel? To vlastně spískal tenhle projekt Agustín Cordes, který ho možná znáte ze hry Scratches, která vyšla před, no už, to, už jsem starý, takže před hodně lety. A to byla adventura jako hororová, potom vlastně teď pracuje na hře Asylum, to znamená, to je takový jako Lovecraftoidní spirituální následovník Scratches, ale vypadá to hodně dobře z toho, co jsem viděl. No a tady byla taková story, že v té crowdfundingové komunitě existuje nějaká společnost Replay Games, která dneska teda se uvidí, co s ní bude, potom všem, ta vlna se zvedla velká, zatím stojí nějaký Paul Trow a ten si nějakým způsobem zmrmocnil Alloa, aby udělali nový Larryho. O té hře prostě já se tady zmiňovat nebudu, mám na ní svůj názor, to je prostě jejich nějaký boj, jak to udělali. Nicméně ten Paul Trow se vyznačuje tím, že útočí na všechny ostatní crowdfundingové projekty, útočí na komunitu prostě a tvrdí, my jsme nová Sierra a všichni ostatní stojí za prd. Jo? Aha. Takže on jako se tak agresivně postavil a v okamžiku, kdy internistka, ta Serena, která u něj pracuje, nebo u něj pracovala jakoby, že zadarmo, ale dělala mu prostě kompletní community management, se ohradila proti jeho útoku, proti zase těm Two Guys from Andromeda, ty, co dělají ten nový Space Quest, tak v tom okamžiku on jí zabenoval prostě kompletně, jí zrušil z komunitu, smazal jí všechny posty tam na tom fóru prostě a úplně jí takhle odstřihnul a prostě tak. No a to samozřejmě nemohlo zůstat bez následku a ten Agustín, když jsme tohle řešili, protože se s ní známe jakoby konkrétně, tak jsme říkali, pojďme udělat nějaký balanc toho, on vymyslel prostě story, vymyslel to, dal to dohromady takovýhle tým a udělali jsme hru, která jakoby je jí věnovaná, víceméně tam figuruje jí jméno, ale je to jakoby takový dárek jí, když teda diskutabilní ta hra není zrovna moc optimistická, ale ona je s tím srozuměná, jako líbí se jí to, takže a udělali... To je hrozně, promiň, že tě do toho vstoupím, ale to je hrozně hřejivá reakce jakoby z vaší strany směrem k ní nebo k celému tomu problému. No, neobvyklá taky. Je to, myslím si, lepší, než teď někde postovat na nějakých fórech a Twitterech a Facebookách nějaký prostě hate komenty ve stylu prostě benněte si Paula Trowa, protože tohle je něco, co je jakoby, jako přesahuje. Jo, to v tomhle okamžiku ten Paul Trow v tom jako je naprosto jakoby nevýznamná osoba, protože tady vzniklo něco úžasného, něco velkého a je to jakoby dárek, no, v tomhle smyslu. A o čem to je? Je to vlastně taková, my tomu říkáme twisted love story, to znamená taková jako hodně pokroucená i milostný příběh a je to vlastně manžel sedí, tý Seriny sedí v takovým malým
baráčku nebo takový chatrči nějaký uprostřed lesu a vzpomíná na ní. A vlastně v rámci toho vzpomínání, jak zkoumá to, co je kolem, tak mu to evokuje různé asociace a postupně jakoby zjišťuje víc a víc, co se vlastně stalo, čili je tam jakoby takový mysteriózní thriller element v tom. A tím prochází různýma náladama, kdy vlastně od těch krásných vzpomínek se dostává do těžké deprese a tak dál. Čili je tam taková, je to taková hra hodně do šířky v tom smyslu, že... Co to znamená? No, to znamená, že je tam, ten příběh je fragmentovaný po těch vzpomínkách a ne všechny ty vzpomínky jsou nutné k tomu, aby to člověk dohrál. To se trošku dostáváme k tomu, o čem jsi mluvil v Julii, že to je podobný přístup. Teda... Je to podobný přístup, ale v tomhle smyslu jakoby je tady mnohem minimalističtější gameplay, že v té seríně se vlastně kromě toho zkoumání nic dělat nedá. Mm-hmm. Jo, ale to zkoumání samo o sobě teda jakoby tvoří příběh, protože i každý ten předmět, co tam je, tak má víc reakcí, to znamená, není to tak, že jednou čuknu a ono mi to řekne, prostě je to slánka, nebo tady čuknu a řekne mi to, je to stůl, protože to vidím, ale je to spíš v tom smyslu, že každá ta věc má asociaci s něčím, co se stalo v minulosti, čili tam zatím za každým předmětem prostě v té chatrči je nějaká vzpomínka. A je to hrozně moc postavený na superovým, teda absolutně superovým hereckým výkonu Josha Mendla, který je vlastně ze Sierry, ten taková velká osobnost a ten tam teda jakoby to, čím ho ty scénáristi té hry protáhli teda, to mu nezávidím, protože jako všichni, když jsme to, já když jsem to stříhal, protože já jsem dělal potom kompletní i mimo jiný, já jsem to programoval, že dělal jsem tam nějakou hudbu do toho a ještě jsem vlastně dělal kompletní sound design a post pro těch sound effectů, jsem to stříhal, vybíral jsem z těch variant. A to teda, jakým způsobem to emocionálně prožívá, ten sestup až teda na to naprostý dno, tak to klobouk dolů, musím říct, to je, na to, že to je teda jako free. To zní hodně nepříjemně, skoro až hororově. Je to horor? No, takový love story thriller, no. Okay. S překvapivým koncem. To je úplně super, my jsme koukali nějaký dvě holky z GameSpotu, nahráli jako let's play na to. Aha. A ten konec je tak zaskočil, že tam zůstali prostě koukat. A teď tak jako jim to teď bylo vidět, tak jim to teda naskakuje, jo, ten závěrečný plot twist a teď to bylo vidět jako pak si to teda srovnali a bylo vidět, že prostě celou dobu čekali, že ta hra něco udělá, jo? A ona udělala něco jiného. V tom je právě vtipný, že některé recenze, které se na to objevily, tak právě je vidět, že se k tomu konci nedostali, protože jakoby to skončili těsně před koncem a nechytli ten úplný konec. Aha. Takže říkali, že to teda celou dobu čekali, že to pak stalo. ale tím, že se že ještě tu chvilku nevydrželi, tak potom jako jim utekl ta závěrečná pointa. No. Hele, když jsi měl přednášku na Game Developer Session tady v Praze před půl rokem možná, nebo? Tak nějak to bylo, no. Ona je mimochodem na Games, takže se na ní můžete podívat, tak jsme se potom bavili a ty si říkal, že máš velmi takový kladný vztah k hororům. Myslíš si, že se dá udělat herní horor, nebo jak by se měl udělat? Já si myslím, že se dá udělat herní horor, ale já mám takovou úplně téměř dětskou oblibu v těch starých hororech, jo, tím myslím jako takovou anglickou, no to taky, to jsme dělali mockrát, jako jsme dělali hudbu k tomu třeba, jo. Aha. Ale takovou tu naživo, jak se hraje. No, přesně. M.R. James, prostě takový ty starý duchařský anglický story, tak to je můj šálek a já moc nemám rád takový ten slasher, kde prostě lítají vnitřnosti a kde teda to oko vlítne zevnitř nějakého člověka a všichni se diví nad tím trikem, ale já mám radši takový, a já jsem vlastně, když jsem dělal úplně první komerční herní projekt, tak to byla hudba, vlastně titulka do britského hororu Darkfall 2, aha, což dělal Jonathan Bowes, ten byl jenom jeden, takže to ještě, ještě jsou i menší týmy než my. A vlastně následoval, což byla taková ta klasická, jakoby duchařská, trošku zříznutá science fiction story. A vlastně následně jsem dělal soundtrack pro vybraný vlastně příběhový sekvence do hry Barrow Hill, což je vlastně, to dělal Matt Clark taky z Cornwallu, takže to jsou dva lidi tam vlastně z toho pobřeží. Jo. A to je typ hororu, který mě hrozně baví. Protože to baví je... tě pro ně skládat hudbu nebo baví tě ho hrát? Všechno. Jo, jakože prostě ten typ, ty hry nejsou třeba, jakoby, třeba ten Barrow Hill není úplně dokonalá hra, jo, já jako kdybych byl designer takový hry, taky udělám trošku jinak, ale ve smyslu to byl taky one man show, jo, a tam se teda podílel Jonathan, když to na tom Darkfallu to dělal Jonathan sám, ale mně spíš se jakoby na tom líbí taková ta
taková ta tíživost toho, té situace, že jakoby člověku něco hrozí a není to něco vyřčený. A to je třeba úplně super scéna v Lost Crown, kde teda, to je takový lehký spoiler, kde když se člověk po několikátý vrátí do té své ložnice, tak tam najde ve stole zabudnutý nůžky. Aha. Jo, a to je scéna, která je strašně silná a není tam potřeba, aby tam leželo lidský ucho, není tam potřeba, aby tam ležela prostě vydloubnutý oko. Mm-hmm. Ale to, že tam jsou zadloubený v místnosti, která je mě jako prostě jenom moje, je to moje ložnice, vlastně. Jo, a já tam najdu ve stole zabudnutý nůžky, tak je to prostě mnohem silnější než jakýkoliv, myslím. Pro mě, jo, samozřejmě, jakákoliv násilná scéna. Čili pro mě tohle to je styl hororu, který mám rád. No. Já ti moc krát děkuji, že jsi zmínil název té hry, protože já tak poslední rok a půl přemýšlím, jak se jmenovala ta hra, ve který jsem se vracel do ložnice. A nikdo to tady nevěděl a teď jako zaplať vám, musím se zapamatovat. Lost tak Crown. Teď čeká, Jonathan by měl vydat další, že jo, pokračování, no, no. Která by se jmenovala Last Crown. Aha. A ještě by měl vydat hru, která se jmenuje Black and Rock, která je takovým jakoby side questem z toho univerza, kde zase bude Nigel tam zkoumat nějaký barák, jako strašidelný, takže jako asi od nich letos hodně uslyšíme, doufám, že to udělejte. Když jsi mluvil o tom, že v ložnici nebo v hotelovém pokoji najdeš zabodnutý nůžky do stolu a je to vlastně invaze do toho tvýho osobního prostoru, která ti přijde jako děsivá, tak to je vlastně to, co často používal Hitchcock a posléze všichni další, že prostě klasicky hororové scény v koupelně, kde je člověk svlečený nebo je prostě v tom prostoru, kde by nikdo jiný neměl být a je nejzranitelnější. Jakoby, kdyby si měl jmenovat nějaký horory, který třeba tě ovlivnili nebo který by si chtěl stvárnit, co by to bylo zač? No, já se vrátím k tomu M.R. Jamesovi teda zpětně, protože... To možná by si mohl představit teda, kdo to je, protože to není až tak asi známý jméno. Vlastně spisovatel z přelomu 19. a 20. století, který vlastně redefinoval žánr duchařských historek v tom smyslu, že on opustil takový ten gotický spor toho ďábla a boha, prostě takový ten styl, ale přešel do moderních duchařských historie, kdy vlastně ty duchové žijou v nějakých normálních prostorách, jsou většinou zlí, většinou člověku ubližují nebo jsou nějaký indiferentní, ale jako tam ty příběhy většinou končí hrozně blbě a někdy mají jakoby nějaký víceméně třeba i kladný vliv, že třeba ublíží někomu zlýmu a někdy prostě jenom ubližují tak. Ale je to taková ta co je na těch povídkách nejděsivější, je takový to, že vlastně člověk nikdy neví, co se stane. Je tam taková ta nejistota, že nám to naruší takovej ten náš osobní prostor. Ono se říká, že třeba Lovecraft byl hodně inspirovaný tím co ten James psal, protože to jsou takový ty věci, že v noci se místnost najednou prostě má jiný rozměr a objeví se tam místnost, ve který jako je něco děsivý a podobně. Takový to, že nás jakoby nemůžeme věřit ani stolečku, ani židli, protože ona se může prostě vždycky se s ní něco může takže stát. Něco podobného, jako byli na tom postavil ten film vlastně Paranormální aktivita, tuším, který byl teda jako nekoukatelný pro mě osobně, ale líbilo se mi, že oni spí v posteli, mají na sobě namířenou kameru a vždycky se ráno podívají na záznam z té kamery a zjistí, že se tam něco dělo kolem nich. Jo. Tak něco takového to je jako... No, v podstatě to je třeba ten princip, který hodně používá Jonathan v těch hrách, jo, že se k tomu vrátím, to že tam pravda. Se strašně moc natáčí a fotí a tak dál a jsou tam potom ty věci. Ale to není pro mě tohle je jakoby ten externí... Jo, vliv, jako jestli tam je duch nebo není duch, je pro mě jako podřadná věc. Mm-hmm. Jako ten tíživý pocit toho, ty ztráty nějaký, jakoby, jako že se mi prostě ta realita začíná třást pod nohama, že prostě, jestli mi rozumíš, jo, že prostě ztrácen... Já rozumím, ale zajímalo by mě, jak takovýhle pocit vyvoláš ve hráči, kdyby si takovou hru měl udělat. Jakým způsobem ho vtáhnu do té hry natolik, aby on jakoby vibroval na té samé vlně, nebo na té vlně, na který má vibrovat v tu chvíli? Já třeba to, co dělá Jonathan, považuji poměrně za modelovou situaci, že to jde, jo, ale to jako jasně, jsou tam spoustu věcí, které určitě on teď v tom Last Crownu bude měnit, jakoby v tom vyprávění, v stylu vyprávění, ale první princip je, že člověk by v podstatě neměl moc mít možnost efektivně s těma monstrama nebo s tím strašidelným bojovat. Že v okamžiku, kdy dostanu prostě bazuku, tak pojedu prostě a ten duch bude zranitelný proti bazuce, tak já prostě jako se to naučím ho zastřelit. Aha. Ale v okamžiku, kdy ty věci nemůžu ovlivnit a prostě mě ten, to je zase, když se vrátím k Jamesovi, má jednu povídku, kdy prostě nějaký prostě tam černokněžník někoho prokleje a ten někdo ví, že umře. Ale prostě ví, že umře prostě úplně nějakou naprostou jako shodou okolností.
Jo, spadne že mu na spadne hlavu, mu na hlavu poliš, cihla, jasný, nebo to. Jasný. A v podstatě taková ta nemožnost se tomu bránit, tak ta je mnohem tíživější, než když já potom vím, že můžu udělat nějaký magický rituál, který to zastaví. Jo, že prostě taková ta naprosto jakoby nevyhnutelnost toho, tam mi připadá, že je hodně děsivá. I když třeba ten to může dobře dopadnout a ten hráč to vyhraje na konci a přežije to, jo, tak tomu já se nebráním, ale takový ten pocit toho, že jakoby se tomu duchovi prostě nepostavím tak, že vyřeším slider puzzle. Jako jo, rozumíš. No. Jako prostě člověk zahnaný do kouta nebo do slepý uličky. Přesně, a takový to zoufalství toho, že vlastně ty, a teď se na tebe všichni koukají jako na blázna, protože to ti nikdo nevěří, že jsi prokletý a že ti spadne na hlavu cihla, tak tě prostě zavřou do blázince a tam ti prostě nevím, co se něco stane. Takže chodíš celý život s kovovým kýblem na hlavě, že jo? Jako, to je blázen, jako pošlete ho někam. Bude horor tvým tématem po té, co děláte Julie? Já si myslím, že ne. A to z toho důvodu, že já mám teď jeden hodně silný příběh, který bych hrozně chtěl odvyprávět, ale je to otázka toho, jak dopadne Julia. Čili jestli bude něco po Julie, je otázka toho, jak Julia dopadne. Julia je projekt, na kterém závisí existence CBE nebo CBE Software? Já bych to skoro i tak řekl, no, protože já už za těch 13 let, co se tady v tom oboru pohybuju, tak to jsou takové jako hupy nahoru dolů, některé projekty jsou super, některé projekty mě, ale už v téhle chvíli Julia prostě stála hodně peněz. Ono taky něco jiného bylo, když si dělal hru před prostě v roce 2006, když jsme vydávali Ducha nebo 7, tak to prostě běželo v 1024 na 768, jako nebyly tam moc technické problémy v tom. Dneska ono udělat hru je fakt strašně drahý. No. A udělat i malou hříčku, která v podstatě nic, tak to prostě kolem milionu všechno se pohybuje, jo, jako nějaký základ, jo, s miniaturním týmem a teď prostě, když člověk chce udělat nějakou hru, která zase se prosadí, tak to musí mít trošku vyšší produkční hodnoty, jo. A nebo si musíte najít producenta. To je jako... Nějakou lace mambu, že? Jako producent není problém, ale problém dneska je získat někoho, kdo na to dá prachy. A to vydavatelé prostě nedělají. Oni to přestali dělat a já si myslím, že ono se jim to bohužel teď začíná vracet tak bumerang, protože tím, že ten Kickstarter, ten crowdfunding, ta šílenost, to nevzniklo, protože někoho napadlo, že by bylo super jít na crowdfunding. To vzniklo z toho zoufalství, že ty firmy prostě začínají říkat dneska rozpočet, já jsme teď jednali loni, moc krát udělali jsme krásný technology nebo na klasickou adventuru prostě s postavou 2,5D, ale s 3D kamerama, čili to. Oni řeknou jako tak jo, tak 40-50 tisíc euro, jo, jako je takový strop a udělit to hlavně krátký a to. Ono ten risk, který oni už nechtějí vzít na sebe, tak se promítá v tom, že potom od nich ty vývojáři odchází, protože jako nemají z čeho to vyvíjet. A tohle to je dost promenčí o to vstoupím příběh Dana Vávry a Kingdom Come, že jo, který psal jako blogy o tom, jak jako nikde je nechtějí a pak když to dal na Kickstarter, tak vybral ty peníze, který vybral. Tak... No právě, že to je pro mě úplně fantastické potvrzení toho, že to není chyba na straně, na našem přijímači, nebo myslím si na vývojářů, protože on, já si neumím představit, jaká divná hlava, když vidí tak neuvěřitelně vypadající svět, co oni tam prezentujou, takže k tomu prostě řekne, jako sorry, to se asi nebude prodávat. Nebo, jako z principu to je opravdu, tomu se říká manažerský rozhodnutí. takže tam na tom příkladu je vidět, že my jako prostě no-name týmy v tomhle smyslu nemáme vůbec šanci. Když prostě někdo takovejhle s takhle nádherně vypadajícím demem, s takhle nádherně vypadající hrou a vymyšlenou, to je jako jo, tak to je vidět, že prostě ten tradiční model sponsoringu, buď se k tomu vrátí a zachrání se, anebo si myslím, že prostě jako mají dny sečtený. No. Takže vy zůstanete nezávislí, dokud to půjde. A jako, pak, že bude mít Julie. Kdyby za náma přišel vydavatel typu Sony nebo takhle a řekl, hele, jako mně se líbí váš nápad a tady máte prachy, udělejte to prostě exkluzivně pro PS3 nebo PS4, tak jako nebudu ten, který řekne ne. Jo, v tomhle smyslu. Jo, jsem schopný jakoby udělat v životě nějaký kompromis, že prostě kvůli nepohřbím prostě vývoj her jenom kvůli tomu, že prostě budu nadšeně nebo tak říkat, že prostě my si to ufinancujeme sami, ale současně v okamžiku, kdyby ta Julie vydělávala a dostali jsme se díky skvělým lidem na Steam, čili máme vlastně prošli jsme greenlightem a je vidět, že tam zájem o tu hru je, tak určitě vždycky budu preferovat, když to budeme mít hrazený z nějakých jakoby méně intruzivních zdrojů.
Rozhodně. Honzo, já myslím, že už přetékáme možná mírně do basketbalu, nebo jak se říká taková ta věc v televizi. Já ti moc děkuji za to, že jsi nám přišel popovídat jak o Serině, tak o Julii a o všech těch věcech, které zatím jsou a jak nad tím uvažuješ a jak to vlastně zpracováváte. Já myslím, že nejen já, ale všichni, kdo to viděli, drží palce, aby to vyšlo, aby ta Julie prostě byla taková, která vás posune zase trošku dál, budete dělat další hry. Takže díky moc za návštěvu. A jestli máš nějaký vzkaz svým národům, tak máš možnost. Tak jediný vzkaz je, že všem, kteří nám drží palce, tak moc děkujeme, protože je potřeba říct, že každý pozitivní hlas je strašně slyšet. Jo? My jsme jako ty nezávisláci jsou strašně často zaplavený negativitou. Jo? Je tam prostě strašně moc těch lidí, kteří nejsou schopní rozlišit mezi rozpočtem za 100 milionů dolarů a mezi rozpočtem za 8 tisíc dolarů, jo? Že tam prostě ten rozdíl nevidějí. Nevidí, co je zatím práce, ale každý z vás, kdo nám drží palce, tak je pro nás strašně důležitý. A těšte se někdy snad v květnu, že ta hra půjde ven.